Slečno? Ano. Já musím říct, že máte ten nejkrásnější úsměv, co jsem viděl. Fakt? Já bych vám hrozně chtěl koupit něco od Tiffanyho. Tak pojďme, můžeme spolu něco vybrat. No, to nemůžeme spolu. Proč? Protože tam má jenom 28 metrů čtverečných. Vždycky můžeš být nervně. Vždycky můžeš být nervně. Vždycky můžeš být nervně.